Ahoj, lidé dobří. Tady mám tři takovýhle ruletikony. Tady mám připravený pekáček. Akorát, že ty jehly mám strašně dlouhatý. Jsem zvědavá, jak já to na ten pekáček složím. A takhle si to popráším. Moukou. A to je všechno. No a budu vyskládávat na ten pekáček. To jsem na to zvědavá, jak se mi to povede. Tohle už jsem si z jedné strany pomoučila. Tak teďko ještě z druhé strany. Tak. No a takhle všechny tři si pokusím vyskládat na ten pekáček. Tak nakonec se mně podařilo všechny tři na ten pekáček sugerovat. Kdyby byly čtyři, tak ten poslední má smůlu. Ale že jsou tři, akorades. Tak troubu mám předehřátou na 180 stupňů a jdeme se opejkat, otáčet, aby to bylo z obou stran, aby to mělo pěkně zlatohnědou kurčičku. Tak lidé dobří, naše ruletikony se nám krásně opekly, akorát, že vám nepovím čas, já jsem je jednou obrátila a pak zase jednou zpátky, to je celý, a kontrolovala jsem akorát barvu. Ale vůbec jsem se nedívala na hodinky, jak dlouho tam ty ruletikony byly. Tak naše pečená, ne opečená, ale pečená v troubě, bílá klobása. Dobrou chuť!